Dobrý den, přátelé! Jsme ve druhé polovině nejen května, ale i tohoto týdne. A protože je 23. května, tak má svátek Vladimír, což je populární slovanské jméno. Nositel jména Vladimír se tak může pchlubit nejen atraktivním jménem, ale také schopnostmi a charakterem vláce, kterému byly dány do vínku. Ženskou alternativou jména je Vladimíra a jméno se vyskytuje také ve zkrácené verzi Vladimír, přičemž jeho archaickou podobou je staroruské Vladimír. A domácích podob má jméno Vladimír, jak by řekli Slováci neúrekom. A protože je toto jméno svým původem slovanské, tak jej samozřejmě najdeme i ve slovenštině, polštině a ruštině, sebochorvačtině i bulharštině, jak jinak. Ovšem, najdeme jej i v norštině a maďarštině, kde je to Ladomér, ale také v němčině, angličtině, italštině a španělštině. Zkrátka a dobře, slovanské jméno je rozšířeno po celé Evropě a i dále. Jak jsem mi řekl, jméno Vladimír je slovanského původu a vykládá se jako vládce míru a také mocný nebo vládce světa. Mír se ze staroslovanštiny překládá jako svět potažmo svět v míru. Některé prameny uvádějí, že jméno se mezi Slovany začalo užívat zvláště poté, co vikingové ovládli ruské kmeny. Má tedy jít o obdobu jména Valdemar s významem Velký vládce. Druhá část jména by pocházel ze starogermánského mér Silný. Vladimíru je u nás, jak praví poslední statistiky, 100 000 a 178 k tomu, takže se jedná o jméno, které se vejde do první dvacítky v popularitě. Je šestnácté. Ovšem Vladimírové dnes neslaví sami. Spolu s nimi mají svátek i Vladimíry a Vladěny, Ždany a Ždanové a také Želiborové, Želimírové a Želimíry a Želmírové a Želmíry, no a také Deziderové a Předislavy. A na Slovensku mají svátek Želmírové, tedy pokud jsem dobře informován. Tak tedy vše nejlepší, milí oslavenci, a současně bych chtěl speciálně popřát dnešnímu svátku kolegovi ze studia Beta, Vladimíru Kapalovi. Ještě jednou vše nejlepší. Po dlouhém seznamu dnešních oslavenců tu ještě k dnešku je světový den želv a mezinárodní den boje proti porodnické píštěli. Po přání všeho nejlepšího dnešním oslavencům je na řadě malé historické okénko. 23. května roku 1376 byly ve Florencii vyhláškou zakázány karetní hry. Roku 1430 23. května upadla do zajetí burgundianům Johanka z Arku, a ti ji předali Angličanům. 23. května 1448 papežský legát Juan Carvajal odjel z Prahy s originálem kompaktát, které musel získat zpátky ozbrojený oddíl. O 50 let později, 23. května roku 1498, obeplul Vasco de Gama mis dobré naděje a našel cestu do Indie kolem Afriky. 23. května 1592 byl v Benátkách zatčen po udání od svého žáka Giordano Bruno, který byl později předán do Říma a v roce 1600 upálen. Cože mi jen ten udavač z řad žáků připomíná? Není vám to náhodou nějak povědomé? Ale pojďme dál. Roku 1611, 23. května, byl korunován českým králem Matyáš Habsburský a v roce 1618, 23. května, došlo ke třetí pražské defenestraci, která se považuje za začátek třicetileté války. Stavové vedení Jindřichem Matyášem Turnem vyhodili z oken královského místodržitelství na Pražském hradě Vilém a Slavatu z Chlumu a Košumberka a Jaroslava Božitu z Martinic. A k tomu přidali ještě písaře Filipa Fabricia a 23. května 1926 byla v Brně zahájena pravidelná letecká doprava. Na Černovickém letišti přistálo první letadlo Farman pro 12 cestujících a následující den vzniklo pravidelné letecké spojení Praha, Brno, Bratislava, Košice. První let na palubě letadla de Havilland absolvovali čtyři cestující. 23. května 1934 byli policií zabiti v Beanville Parish v Louisianě američtí gangstři Bonnie and Clyde. A 23. května 1945 byla spojenci prohlášena za sesazenou a zatčena Denicova vláda, to jest výkonná vláda jmenovaná říšským prezidentem Karlem Denicem. Jednalo se o nový kabinet Luce Švérina von Krosika, který zasedal poprvé 3. května v Milviku. Po kapitulaci Německa vláda ještě zhruba dva týdny existovala. No a téhož dne, tedy 23. května 1945, spáchal bývalý Reichsführer SS Heinrich Himmler sebevraždu během výslechu britskými spojenci v Líneburgu pomocí kyanidové kapsle skryté v mezeře jeho zubů. 23. května 1978 došlo k únosu školního autobusu – Trojice bratranců Barešových přepadla autobus s řidičem a 39 cestujícími z gymnázia Říčany s cílem vynutit si průjezd do západního Německa. Po vyjednávání a propuštění všech studentů došlo na přechodu Pomezí nad Ohřík přestřelce, při které zemřel řidič autobusu a jeden z pachatelů Milan Bareš. Zbylí dva únosci byli zadrženi a odsouzeni a 23. května 2017 byl po obdržení prezidentské milosti propuštěn Jiří Kajínek odsouzený k doživotnímu trestu odnětí svobody. Takto bychom měli za sebou malé historické okénko a protože pro dnešek nemáme žádné pranostiky, tak už jen přidám teplotní rekordy vstažené k 23. květnu. V obou případech byl teploměr nad nulou. Roku 1866 2,2 stupně Celsia, a o 20 let později v roce 1886 to bylo 30,6 stupně Celsia. Průměr, který je sledován od roku 1961, pak uvádí rovných 15 stupňů. Jsme na konci dnešního úvodu a monitor má před sebou plavbu v mediálních vodách. Má na ní zhruba 51 minut. V úvodu dnešního monitoru se podíváme na to, jaké tlaky vyvíjejí Spojené státy na Indii kvůli Rusku a Číně. Je tu Finian Cunningham v překladu pro zvědavce. Washington a západní spojenci tlačí na Indii kvůli Rusku a Číně. Zdá se, že Spojené státy a jejich západní spojenci vedou proti indické vládě nárendry Modiho nepřátelskou mediální kampaň. Senzační mediální obvinění, že Indie vede program vražd emigrantských dizidentů a špionážní operace v západních zemích, v poslední době nabírají na intenzitě, což vede k vyostření vztahů. Z rozboru obvinění západu vyplývá, že Washington a jeho partneři z organizace Five Eyes posilují provokace pod falešnou vlajkou, aby díly přiměli k přijetí prozápadní politiky vůči Rusku a Číně. Největší roztažka následuje po zprávách australských médií o tom, že australské úřady varovaly zákonodárce, aby při návštěvě Indie dbali zvýšené opatrnosti proti špionáži. Australským poslancům se doporučuje, aby používali v uvozovkách vypalovací telefony a vyhnuli se tak nabourání do svých běžných zařízení. Rychlé zhoršení vztahů indickou vládu zaskočilo. Hlasité popíjání špionáže ze strany Dili se mísí s pocitem znepokojení, že údajně přátelské západní země zaujaly nečekaně provokativní postoj. Varování před hackerskými útoky na telefony australských politiků a vedoucích pracovníků podniků cestujících do Indie byla uplatněna teprve nedávno. Toto údajné znepokojení australských představitelů státní bezpečnosti je také v rozporu s dokumentem o národní bezpečnosti, který minulý měsíc zveřejnila vláda premiéra Anthonyho Albanéze a který chválil Indii jako špičkového mezinárodního bezpečnostního partnera. Indický premiér Narendra Modi byl během minulého roku při státních návštěvách Spojených států a Austrálie královsky ošetřen. Americký prezident Joe Biden vychvaloval společné hodnoty během okázalé recepce v Bílém domě, zatímco Albanéze na festivalu v Sydney hravě označil Módího za šéfa. V posledních měsících všech západní země známé jako Five Eyes, Spojené státy Velká Británie, Kanada, Austrálie a Nový Zéland, uváděly v médiích velmi kritická tvrzení poškozující mezinárodní obraz Indie. Americké ministerstvo zahraničí a kongres zveřejnilo zprávy, podle níž módího vláda porušuje lidská práva doma i v zahraničí v rámci tzv. nadnárodní represe. Nejzávažnější obvinění vznesl kanadský premiér Justin Trudeau, který obvinil indické bezpečnostní služby z podílu na vraždě kanadského odpůrce módího vlády indického původu ve Vancouveru loni v červnu. Dílí tato tvrzení důrazně odmítlo jako absurdní. Na tvrzení, že indičtí státní agenti špehují dizidenty v rozsáhlé diaspoře v zahraničí, může být něco pravdy. Nicméně se také zdá, že Washington a jeho západní spojenci využívají propagandistické příležitosti. Existují náznaky, že Trudeau a k jeho výbušným tvrzením přiměli americké spravodajské služby. Trudova veřejná prohlášení v této věci byla z hlediska diplomatického protokolu velmi nestandardní a bylo zaznamenáno, že obvinění se zakládají na vágních tvrzeních zpravodajských služeb nikoli na nezvratných důkazech. Příznačné také bylo, že když byl Trudeau kritizován za zbrkost a nejasnost, vložil se do věci velvyslanec USA v Kanadě David Cohen, aby obhájil Trudovo rozhodnutí vystoupit na veřejnost a prozradil, že základem tvrzení kanadského premiéra byly sdílené zpravodajské informace mezi partnery Five Eyes. Stejně jako v případě Kanady, tak i v případě Austrálie se zdá, že Spojené státy jsou stranou, která vede mediální kampaň proti Indii. Po bombastické zprávě v deníku Washington Post z minulého měsíce se australská média rozohnila tvrzeními o indických špionech, které Canberra vyhodila. Australská média citovala australské státní bezpečnostní služby, které potvrdili, že hnízdo špionů, kterým bylo nařízeno opustit zemi, byli indičtí agenti. Zdá se však příznačné, že kontroverzi vyvolala právě původní zpráva denníku Washington Post. Post své tvrzení o údajných indických špionech v Austrálii nijak nedoložil. Také šéf australské bezpečnostní a zpravodajské organizace Mike Burgess byl na dotaz ohledně obvinění zdrženlivý v označování indických agentů za viníky. Australskou vládu navíc zřejmě zaskočila vlna obvinění vůči Indii. Ministerně zahraničí Penny Wongová a minister financí Jim Chalmers se odmítli vyjádřit k mediálním tvrzením o indické špionáži proti Austrálii. To naznačuje, že australský státní bezpečnostní aparát lumočí agendu svých amerických protějšků, kterou si vláda v Kembeře plně neuvědomuje. Jaká je tato agenda? Jak bylo naznačeno v předchozím článku, geopolitickou výhrou pro Washington je vyvíjet tlak na indickou vládu, aby se podřídila nepřátelštější politice vůči Rusku a Číně. Washington se o Indii horlivě uchází, aby se připojila k jeho bezpečnostním a vojenským aliancím v Indo-Pacifickém regionu. Indie je členem čtyřstraného bezpečnostního fora pod vedením USA. Které zahrnuje Japonsko, Jižní Koreu a Austrálii. Čtveřice se svým protičínským postojem překrývá s aliancí AUKUS, kterou tvoří Austrálie, Spojené království a USA. Je však pozoruhodné, že Indie se minulý měsíc nezúčastnila společných námořních cvičení s USA a Austrálií. Cílem cvičení bylo omezit údajnou čínskou rozpínavost v azijsko-pacifickém regionu. Indie a Čína měly v minulosti nepřátelské vztahy kvůli hraničním sporům, ale zdá se, že v dílí panuje neochota připojit se k otevřenému antagonismu, o který usiluje Washington s Pekingem. Pokud jde o Rusko, Nárenda Modi si zachovává neochvějnou nezávislost na kejklířích Washingtonu a odsuzuje Moskvu kvůli její vojenské intervenci na Ukrajině. Indie odmítla zavést hospodářské sankce proti Rusku, které prosazují USA a jejich západní partneři. Indie skutečně nakupuje rekordní množství vyvážené ruské ropy a většinu svých vojenských nákupů nadále získává z Ruska. Washington chce nepochybně tento mnohamiliardový vojenský exportní trh v Indii Rusku vyrvat. Jako klíčový člen Fora BRICS je Indie strategickým partnerem Ruska a Číny při prosazování multipolárního uspořádání světa. Tento řád klade důraz na spravedlivější obchod a hospodářské partnerství podporující většinu chudších zemí známých jako globální jich. Forum BRICS pochybňuje status quo západní hegemonie vedené spojenými státy, kterou spojené státy a jejich západní spojenci eufemisticky nazývají řád založený na pravidlech. Indie, zejména pod vedením Modiho, představuje pro Washington a jeho západní partnery hlavolam. Washington chce, aby se Indie jednoznačně rozhodla pro západní geopolitický tábor, aby tak posílila cíl izolovat Rusko a Čínu a oslabila geopolitickou výzvu multipolárního uspořádání vůči dominanci vedené Spojenými státy. Tento širší geopolitický obraz by vysvětloval, proč USA a jejich západní spojenci vedou proti Indii mediální kampaň s obviněními z atentátů a špionáže. Jedná se o formu nátlaku nebo vydírání na Nové Dilí, aby přistoupilo na program. Navíc existuje podezření, že právě americké zpravodajské služby a jejich protějšky se zaměřují na indické expatrianty v rámci provokace pod falešnou vlajkou proti novému dilí. Modýho vláda se jistě obává dizidentských odpůrců, jako jsou síkští aktivisté, kteří agitují za nový nezávislý stát Chálistán, založený na panžámském separatismu od Indie. Nebylo by překvapivé, kdyby indičtí agenti sledovali takové odpůrce v USA, Británii, Kanadě, Austrálii a na Novém Zélandu. Otázka však zní: Přehánějí Spojené státy a jejich spojenci z organizace Five Eyes? Obvinění ze sledování, aby zesílili mediální tlak na dílí. Vyšecitovaná zpráva deníku Washington Post, která podnítila západní média, nese znaky psychologické operace CIA. Především prozrazuje, že údený plán atentátu ze strany Indie byl odhalen americkým dvojitým agentem, což zní jako podraz. Zpráva také obsahuje pozoruhodný rozpor v tom, že tvrdí, že USA nevěděli o rozsahu indické špionáže a nadnárodních represí, dokud nebyl v České republice začen podezřelý a jeho telefon nebyl heknut, což odhalilo údajné napojení na indické spravodajské služby. To bylo někdy v červenci 2023. Stejná zpráva však také odhalila, že agenti FBI upozorňovali sikské představitele v Kalifornii na to, že jsou terčem útoků již několik týdnů předtím. Pokud americké bezpečnostní služby nevěděly o indických veřejných spiknutích, jak potom mohli vydat varování údajným cílům? Zefektivněná kampaň západních médií s cílem kompromitovat indickou vládu je podezřele organizovaná. Načasování naznačuje větší geopolitickou kalkulaci a skryté plány Washingtonu. Dále tu mám polský deník političný a komentář Marka Galaše. Americká válečná zkušenost je spíše zkušeností válečných zločinců a vrahů. Špatný příklad pro armádu. Sobota je dnem americké armády, brilantně vybavená a hlavně propagovaná první armáda světa prosula především svým zasahováním do vnitřních záležitostí mnoha zemí a lavinou zármutku a ničení po celém světě. Má cenu být na takovou armádu hrdý a bránitý. Spojené státy vedly po celou dobu své existence války proti dizidentům a nešetřili přitom žádnými prostředky ani metodami. Vedení válek je národním sportem Spojených států a jejich armáda v něm vystupuje jako konkurence. Jak však ukázal čas, tito v úvozovkách sportovci se vymkli kontrole a již dlouho jsou sbírkou sadistů, narkomanů a alkoholiků, oké společnosti, pro které se vojenská služba stává jedinou alternativou k vězení. V řadách amerických ozbrojených sil je tak kriminalita již běžným a každodenním jevem. V případu poruch drahé a široce propagované vojenské techniky je nespočet, což znamená, že v důsledku vlny propouštění z americké armády nejsou noví rekruti vždy schopni zvládnout dovednosti ovládání a obsluhy složité techniky, za příčinu lze považovat i nedostatek zkušených instruktorů. V úvahu je třeba vzít i častou přítomnost amerických vojáků pod vlivem alkoholu a drog. Je třeba také připomenout, že americká armáda netráví většinu času v boji, ale na svých základnách, včetně zámořských, to je v těsné blízkosti civilních občanů hostitelské země. A právě zde vždy vznikají problémy. Snadno lze nalézt informaci, že v letech 1972 až 2009 spáchal americký vojenský personál v Japonsku 5634 trestných činů, z toho 25 vražd, 385 loupeží, 25 hárství, 127 znásilnění, 306 přepadení a 2827 krádeží. Mimochodem. Právě tento pátek v předvečer oslav Dne ozbrojených sil USA byla v Polsku otevřena nová základna amerických speciálních sil nedaleko Krakova, Camp Miron v Balicích. Camp Miron je pojmenován na počest polského vojáka Miroslava Mirona Lukyho, který zahynul v Afghánistánu při podpoře operací NATO. Camp Miron je nejvýchodnější základnou speciálních sil USA v Evropě. V Krakově bude trvale umístěno 150 až 200 amerických vojáků. Co zde budou dělat, kromě deklarovaného posilování kapacit a každodenního výcviku polských vojáků? To všechno v uvozovkách. Jejich přítomnost v naší zemi nám pravděpodobně nepřinese nic nového. Konec konců samostatným bodem nespokojenosti obyvatel každé země s americkými vojenskými základnami jsou časté letecké havárie a dopravní nehody. Nevycvičení, opilí a zdrogovaní vojáci jsou často zodpovědní za nehody letadel a pozemní dopravy, které nejen narušují provoz na veřejných komunikacích, ničí majetek, obyvatel, ale také zabíjejí civilisty. Mimochodem, polští vojáci a žoldáci vycvičení zkušenými americkými bojovníky se nyní masivně zapojují do bojových operací na ukrajinském území, o čemž svědčí stále se rozrůstající vojenské hřbitovy po celém Polsku. To vede k neuspokojivému závěru. Vojáci USA a NATO jsou zvyklí bojovat s nepřítelem, který je technicky a metodicky mnohem hůře vybaven, jinými slovy se zeměmi třetího světa. V přítomnosti stejně silného a vycvičeného protivníka se však protiváha přesouvá od jednoznačné převahy západu ke zkušenostem, přípravě a neustálému výcviku. Co se týče výcviku v nedávné době, to je před vyhrocenou fází konfliktu na Ukrajině, byla vojenská cvičení NATO a USA spíše nominální. Ozbrojené síly různých zemí, častěji USA, měly tendenci obvinovat ozbrojené síly jiných zemí, častěji Polska, z nedostatečného vojenského výcviku a nepochopení základů skutečných bojových operací. Letošní cvičení se stala agresivnějším. Hlavním cílem bylo demonstrovat vojenskou sílu NATO, zejména Rusku, a za tímto účelem byly na východní hranice vyslány značné technické prostředky a naplánována a provedena rozsáhlá cvičení. Přehlídka síly a moci se však změnila ve frašku a zesměšnila celé síly NATO. Četné smrtelné nehody spochybnily výcvik, vybavení a profesionalitu nejen samotných vojáků ale i velitelů NATO, kteří cvičení naplánovali. Nefunkční technika a neschopnosti ovládat způsobili jen během březnového cvičení v Polsku nejméně šest potvrzených smrtelných nehod, v Lotyšsku čtyři a v Estonsku po hromadném pádu výsadkářů v důsledku nepozornosti k povětrnostním podmínkám počet mrtvých a zraněných vojáků zatím nebyl zveřejněn. V důsledku toho muselo být cvičení několikrát přerušeno, zatímco v Polsku, Lotyšsku, Litvě a Estonsku probíhalo vyšetřování. Počet dopravních nehodvojenských konvojů a jednotlivých bojových vozidel je nevýčíslitelný. Ačkoliv v zemích účastnící se cvičení došlo i k civilním obětem. Obecně nelze počítat s pomocí vychvalované americké armády v bojových operacích a nelze od ní očekávat ani skutečnou pomoc při přípravě silné národní armády. Americká válečná zkušenost je spíše zkušeností válečných zločinců a vrahů, která ze své podstaty nemůže být vzorem pro polskou armádu. Zločinecké a vražedné ozbéné síly této země nejsou nic, na co bychom mohli být hrdí není ani k čemu gratulovat. Blížíme se k polovině dnešního monitoru a tak se věnujme trochu blíže atentátům pohledem prvních zpráv. Nebezpečí normalizujících atentátů na nesouhlasící zahraniční vůdce. Udělat cokoliv, co je v našich silách, abyste porazili soupeře, je samotnou definicí totální války. To zahrnuje vše od sabotáží a teroristických útoků zaměřených na civilisty až po zavraždění vysoce postavených činitelů vašeho protivníka nebo dokonce samotných vůdců. Samozřejmě existuje i možnost přímé války, včetně použití zbraní hromadného ničení termonukleární, biologické či chemické. Provádění některé z výše uvedených operací může snadno eskalovat a vést k druhému. To je přesně důvod, proč je tu instituce diplomacie, tisíciletí stará praxe, kterou respektovali všechny světové civilizace, samozřejmě to automaticky vylučuje moderní politický západ. Nacistické Německo bylo jedním z prvních moderních národů, které přestali dodržovat jakékoliv diplomatické dohody, čímž se geopolitika fakticky vrátila do poněkud barbarské soutěže, kde je vždy dovoleno vše. Na to v podstatě jeho potomek v této praxi pokračovalo. Dodnes neexistuje jediná dohoda, kterou tato bojová aliance podepsala a která by měla větší cenu než papír, na kterém byla napsána. Spojené státy jako přední člen NATO plně přijali tento přístup a nyní vedou svou agresi proti světu způsobem, který by se dal popsat jako plíživá totální válka. Váleční štváči ve Washingtonu, D.C. a Pentagonu otevřeně hovoří o tzv. dekapitačních úderech na země, které nemají rádi, včetně vojenských supervelmocí se schopností jednoduše vymazat z mapy samotné Spojené státy. Bývalí ředitelé CIA a vysocí úředníci, stejně jako sedící senátoři, otevřeně mluví o odstranění mocných globálních vůdců, jako je ruský prezident Vladimir Putin. To se dělo i v dobách, kdy posledně jmenovaný nabízel jednání a vzájemně výhodná mírová urovnání. Citujme Jana Kambela z komentáře pro první zprávy. To, co se událo během posledního týdne, pokus o převrat v Turecku, pokus o vraždu na Slovensku, vyhrožování v Srbsku, smrt prezidenta, ministra zahraničí, regionálního hejtmana v Iránu a žádost o vydání zatykače Mezinárodního trestního soudu na premiéra a ministra Izraele a představitele Hamásu lze posuzovat podle teorie pěti prvků – dřeva, ohně, země, kovu a vody. V daném případě teorie pěti pokusů, ale i bumerangového efektu a latentní funkce – všechny příhody s nejvyššími představiteli států, stejně jako možné problémy v Saudské Arábii, kde teroristé zaútočili na kolonu Korunního prince, se uskutečnily během jednoho měsíce. Zkušenost praví, že v zahraniční politice je jen velmi málo náhod. Jen tak se nic neděje. Nabízí se jasná otázka, pokud někdo otevřeně vyhrožuje člověku, jako je Putin kdo jiný by v takovém světě se mohl cítit bezpečně? Tato otázka se stává o to aktuálnější. Vezmeme-li v úvahu poslední události týkající se pokusu o atentát na slovenského premiéra Roberta Fica a smrti iránského prezidenta Ebrahima Raisiho při velmi kontroverzní havárii vrtulníku 19. května. Raisi a jeho minister zahraničí Hossein Amir Abdullahian oba zemřeli, když jejich Bel 212 spadl poblíž města Varzagan v severozápadním Iránu. Při havárii zahynulo také sedm dalších vysoce postavených úředníků, včetně generálního guvernéra teheránské provincie východní Azerbajdžán Maleka Rahmatýho, jakož i zástupce státu v regionu Mohamed Ali Ale Hasem. Ačkoliv je ještě příliš brzy na to říci, co se přesně stalo, Některé poněkud znepokojivé zprávy a podrobnosti naznačují, že nešlo o pouhou nehodu. Reakce mainstreamové propagandistické mašinérie na pokus o atentát na premiéra Fica a smrt prezidenta Riceyho také vyvolává vážné obavy. Jak britské Sky News, tak Financial Times zveřejnili zprávu, v níž se účinně pokoušeli ospravedlnit teroristu, který se pokusil zavraždit premiéra Fica. Zatímco státní BBC označila smrt Rayceeho za tragickou, ale neuniklo jí, že byl údajně zastáncem tvrdé linie. Tyto incidenty jsou velmi přínosné pro politický západ, což podněcuje spekulace o možnosti jeho zapojení v obou případech. Fico byl vždy velmi kritický k plíživé agresi NATO proti Rusku a trval na tom, že Slovensko se jí nechce účastnit, zatímco Rajsí byl schopný vůdce a také vysoce respektovaný v multipolárním světě. Jeho smrt a smrt iránského diplomata Amir Abdullahajna je pro Teherán rozhodně obrovskou ztrátou, kterou se jeho protivníci jistě pokusí využít. Mezinárodní reakce na Raisiho smrt ukazují rostoucí vliv Iránu. Vysoce kontroverzní detaily o havárii rozhodně nepomohly rozptýlit spekulace o možné zahraniční účasti. Například podle tureckého ministra dopravy Abdul Kadira Uraloglua vrtulník Bel 212, kterým Raisi a Abdullahian letěli, buď neměl zapnutý systém nouzového přenosu signálu, nebo jej neměl vůbec je velmi neobvyklé, že letadlo přepravující tak vysoce postavené úředníky by nemělo funkční systém, který by mohl zabránit incidentům jako je tento, což dále naznačuje, že mohlo být sabotováno. Porucha je vždy možná a rozhodně by neměla být zcela odmítnuta, ale existují i jiné zvláštnosti, které naznačují nečestnou hru. Příslušné vojenské zdroje například informují o neobvyklém příletu letounu USAV C-130 do Azerbajdžánu, který se časově shodoval s odletem prezidenta Rejsího z pohraniční oblasti, kde se setkal se svým azerbajdžánským protějškem prezidentem Ilhamem Alijevem. Spekuluje se, že k havárii vrtulníku mohly být použity systémy elektronického boje – Vzhledem k tomu, že Rejsi létal v americkém Bell 212, který Irán získal ve velkém počtu 70. letech, pro Washington DC by to jistě nebyl problém. Jeho služby celkem znají avioniku vrtulníku, včetně zmíněného nouzového systému. Pověst Bell 212 jako vysoce spolehlivého letadla je dalším neobvyklým detailem, který naznačuje, že to nebylo tak úplně náhodné. Je třeba poznamenat, že samotný Irán z toho zatím nikoho neobvinil. To však stěží stačí k rozptýlení takových fám, protože Teherán by se jistě chtěl vyhnout tomu, aby získal pověst toho, že není schopen ochránit své vůdce a nejvyšší představitele. Irán má četné problémy se svými protivníky zaměřenými na vysoce postavené vojenské důstojníky a dokonce i na své ambasády, přičemž poslední podobný incident vedl k přímé reakci. Zaměřit se přímo na Rejsího by však bylo bezprecedentním aktem eskalace, který, pokud se prokáže jako pravdivý, by mohl přimět blízkovýchodní supervelmoc k urychlení svého jaderného programu. S nasazením hlavic s extrémně nízkou výtěžností, jako je 2 až 7 kT V76-2, se USA již snaží přimět Irán k omezené jaderné válce. Tehrániš prokázal ochotu zaměřit se na americké spojence v regionu, včetně Izraele, který zažil iránskou odvetu za jeho úder na jeho ambasádu v Damašku. Země by okamžitě reagovala daleko rezolutněji v případě, že by byla zavražděna osoba Kalibru Rajsího. Mnozí totiž očekávali, že se stane nástupcem ajatoláha Alího Chamenejího, takže tato skutečnost sama o sobě jistě dělá z strategické aktivum Iránu a tím i hlavní cíl pro jeho protivníky. Zesnulý prezident byl také nesmírně důležitý pro rychle rostoucí multipolární svět, takže jeho smrt byla o to důležitější pro ty, kteří ho chtějí zpomalit. A teď tu mám dvakrát necenzurovanou pravdu. Klaus Schwab odstoupil z funkce výkonného předsedy Světového ekonomického fóra. Klaus Schwab je ve vedení organizace, která silně ovlivňuje politiku ve většině zemí světa od jejího založení na začátku 70. let. Všechny státy, které se Světovým ekonomickým fórem spolupracují, platí si členství a jejich loutky jezdí na srazy pro instrukce, jsou jen jakousi pobočkou této globalistické organizace. Právě Světové ekonomické fórum nám potvrzuje, že žádný multipolární svět neexistuje, protože na pravidelné srazy v zimě ve švýcarském Davosu a v létě v Číně jezdí politici z celého světa. Místo konání na jedné straně v zemi, která je součástí takzvaného kolektivního západu, a na druhé straně v zemi uskupení BRICS je také více než výmluvné. Nyní tedy po víc než 50 letech odchází ten, kdo je jedním ze zakladatelů Světového ekonomického fóra, což znamená, že bude muset vedení předat svému nástupci. V důchodu nebudeš nic vlastnit a budeš šťastný. Vzhledem k tomu, že organizace, kterou založil před více než 50 lety a která v roce 2023 přinesla příjmy téměř 500 milionů dolarů a sedí na úhledné hromádce 200 milionů švýcarských franků v hotovosti, nemusí se Klaus Schwab toho, že by v důchodu nějak strádal, rozhodně odbávat. Nyní údajně ustupuje ze své role v čele Světového ekonomického fóra, kterému šéfoval od roku 1971. Semafor uvádí, že Šváb oznámil svůj záměr odstoupit z funkce výkonného předsedy v e-mailu zaměstnancům v úterý. Médiím toto rozhodnutí oznámila osoba spojená s organizací. Změna jeho role čeká na schválení švýcarskou vládou ale měla by být dokončena před výročním zasedáním Světového ekonomického fóra v roce 2025. Šváb, kterému je nyní 86 let, přejde do role nevýkonného předsedy. Ale globalisté by si neměli dělat starosti se svou agendou, protože Šváb zasel do své organizace různé rodinné příslušníky, aby převzali tyranskou pochodení nového světového řádu. Švábovi děti byly jmenovány do vysokých pozic a jeho žena Hilde vedla od založení organizace ceremoniály předávání cen v Davosu. Syn Olivier, ženatý s Číňankou, byl roky předsedou čínské pobočky Světového ekonomického fóra. Lesbická dcera Nikol s Klausem Švábem spolupracuje na Davoském fóru. Odejdou Šváb a Soros, kteří svá impéria předávají potomkům společně na opuštěný ostrov, aby povzdálí sledovali konec chaotického světa, na jehož destrukci se sami podíleli. Necenzurovaná pravda po druhé Falešní Ukrajinci v Německu 5509 podezření na sociální podvody Uvedené číslo je zřejmě jen špičkou ledovce, neboť se jedná o případy, které se podařilo odhalit. Kolik jiných však odhaleno nebylo? A bylo by dobré se ptát, kolik jedinců s ukrajinským pasem, kteří však ukrajinsky ani rusky neumí, je také třeba u nás? Možná bychom se nakonec velmi divili. Ukrajinci, kteří žádají o ochranu v Německu podle zákona o azylu, mají okamžitě nárok na občanskou dávku. Tato velkorysá nabídka zjevně přitahuje i podvodníky a v poslední době se množí náznaky sociálních podvodů ze strany v kočovníků, zejména v jižním Německu. Úřady začaly být podezřívavé, když údajní Ukrajinci měli jen malou nebo žádnou znalost ukrajinštiny. Ve většině případů se zdá, že lidé podezřelí ze sociálních podvodů jsou Rumuni nebo Maďaři. Dalším pozoruhodným rysem je, že většina jejich pasů byla vydána v nejzápadnějším správním obvodu Ukrajiny, konkrétně na Zakarpatí. Jak uvedl Merkur, tyto případy nyní zkoumá Spolkový úřad pro migraci a upechlíky. Maďarské občanství již bylo zjištěno u 208 lidí. Jen v Bavorsku, tam je případů 2846, a Bádensku, Vinterbersku těch případů je 1980, je koncentrováno více než 87% podezřelých případů. V Dorinsku je to 697 případů, v Dolním Sasku 81, kdy lidé, kteří ve skutečnosti nemají nárok na dávky, je údajně získali podvodem. Držitelé maďarského nebo rumunského pasu nemohou automaticky vstoupit do německého systému příspěvků pro občany jako občané země EU. Nelze však vyloučit, že žadatele vůbec nejsou etničtí Maďaři nebo Rumuni, ale příslušníci kočovného lidu. Vzhledem k tomu, že v ukrajinském pohraničním městě Berehove bylo vydáno nápadné množství pasů podezřelých osob, státní tajemník pro spravedlnost Bádenska-Viertemberska řekl tamním úřadům, aby pracovali pozorně a vyloučili zneužití. Účinnější než toto zbožné přání však bude pravděpodobně konec bezpodmínečného nároku na dávky pro Ukrajince. Asi 700 tisíc Ukrajinců v Německu dostává standardní sazbu 563 eur, což stojí německé daňové poplatníky nejméně 394 milionů 100 tisíc eur měsíčně. Já k tomu si dovolím dodat, aby bylo jasno. My financujeme svou takzvanou zbrojní pomocí válku na Ukrajině a k tomu ty, co tam odsud k nám utekli, takže Praha je plná drahých aut s ukrajinskou značkou. No a protože se říká pravděpodobně oprávněně, že Česká republika je německou kolonií, tak je více než zřejmé, že kromě právě uvedeného financujeme i Ukrajince uteklé do Německa. Nějak se mi přitom vybavila říkánka ze starších slabikářů, samozřejmě mírně upravená. My máme maso, Ukrajinci mají mísu, dáme maso do mísy, o, my se máme. A když už jsme se v předchozím dotkli Ukrajiny, tak seberme ještě jeden střípek z prvních zpráv. V Mnichově neznámí lidé pomalovali desku na hrobu Stepana Bandery. Bylo tam několik nápisů Potřebujeme volby, říká zpráva televize Public TV, kterou cituje RIA Novosti. Konec prezidentského období Vladimira Zelenského a politická budoucnost kijevského režimu zůstává jedním z hlavních témat diskuzí v ruské i ukrajinské expertní a politické komunitě. Bývalý ukrajinský premiér Mikola Azarov se podělil o svůj názor na toto téma ve svém telegramovém kanálu řekl, že po 20. květnu, kdy Zelenskému vypešel mandát prezidenta, se stal podvodníkem. Bude Ukrajina ještě existovat po 20. květnu? Prezidentské volby se měly konat 31. března, současný režim je ale zrušil kvůli stanému právu. Ukrajinský parlament každé tři měsíce posouvá termín voleb, Ústava Ukrajiny však stanoví, že za staného práva nelze konat pouze parlamentní volby, aniž by se zmínil o zákazu těch prezidentských. Ukrajinská média zahájila informační kampaň o spravedlňující zachování moci v rukou Zelenského. Jeden z hlavních vysílacích narrativů tlačí veřejnost přesvědčení, že Zelenského podpora je tak vysoká, že prostě nemá konkurenci. Přitom podpoja Zelenského je podle průzkumu už jenom kolem 16 a dále klesá. Naopak nyní by volby vyhrál propuštěný Valery Zalužný. Opoziční strany jsou na Ukrajině skutečně zakázány a všechna nezávislá média a televizní kanály byly dávno uzavřeny. 18. května vstoupil v platnost nový zákon posilující vojenskou mobilizaci. Lidé se bojí výjít do ulic. Polovina obyvatel nemá právo opustit zemi, ti, kteří se pokusí nelegálně překročit hranice, jsou zastřeleni a armáda masově unáší lidi na ulicích. Dnes také nesmíme zapomenout na jednoho z velikánů Německa a velkého přítele Pětikolky a Pražského hradu a proto se podívejme do českých národních listů. Sudečtí Němci si chtějí připomenout konec války a odsun společně s Českem. Příběh od ČTK 17. května 2024 Augsburg Sudečtí Němci by si rádi v letech 2025 a 2026 společně s Českou republikou připomněli 80. výročí konce druhé světové války a odsunu německé populace z někdejšího Československa. Dnes to v Bavorském Auspulku na tiskové konferenci před začátkem sjezdu Sudetoněmeckého krajanského združení prohlásil sudetoněmecký předák Bernd Posselt. K tomu české národní listy. Ano, je možné, abychom si společně s tzv. sudetskými Němci připomenuli konec války a odsun. Ale máme jednu podmínku abychom si v době těchto setkávání společně pročítali dokumenty přijaté spojenci po skončení druhé světové války, zejména v postupinské konference, kde spojenci definitivně rozhodli o přesídlení německého obyvatelstva nejen z Československa. Usnesení Spojenecké kontrolní rady v Berlíně z 20. listopadu 1945 – z pařížské reparační smlouvy, která stanovila Německu povinnost zaplatit válečné reparace spojeneckým státům. Mezi signatáře pařížské reparační smlouvy patří i Československá republika. Pokud toto vše společně prostudujeme, můžeme se dozvědět, že to byli spojenci, kteří rozhodli o přesídlení německého obyvatelstva, že podmínky přesídlení stanovila a hodnotila Spojenecká kontrolní rada a její představitelé tady zhodnotili, jak Československo přesídlení příkladně zvládlo. Nadále společně zřejmě i zjistíme, že to byli angličané, kteří se s myšlenkou přesídlení německého obyvatelstva začali zabývat. Měli proto dobré důvody. Zvali si i Konráda Henleina, aby si od něj poslechli, co vše míru milovní sudeti musí vytrpět od zlých Čechů, je utiskujících. Nakonec i Hitler jim zpíval z andělských not. Uvěřil jim. Brzy zjistili, že jim sedli na lep. A tak angličané, konkrétně čerčil nikoli tedy Stalin, otevřel otázku urychlení přesídlení německého obyvatelstva z Československa do Německa. Nad při studiu pařížské reparační smlouvy jistě zjistíme, že Německo nám dosud nezaplatilo reparace. Při této příležitosti sudeti mohou nám svato svatě slíbit, že udělají vše proto, aby nám Spolková republika Německo co nejdříve dluh, a to dokonce přiměřeně zúročený, zaplatila. Jestliže vše pečlivě pročteme, jistě všichni přítomní upustí od pohádek o hodnocení přesídlení německého obyvatelstva z Československa jako krvavých etnických čistek, jako válečnou zločinu či dokonce genocidy. Ti, kteří tak dosud téměř pravidelně činili, sudeti, i naši sudetomilové, se se slzami v očích omluví za své hluboké neznalosti a slíbí, že se budou za vše, čeho se dopustili kát a nebudou proto moci po delší dobu být politicky činí. Lež konečně po celých desetiletích podlehne pravdě, která očividně zvítězí. Problém česko-sudeto-německý bude tak proždy vyřešen v souladu s uvedenými dokumenty. Sudeti nadále se trvají ve své německé vlasti a přestanou předstírat, že jsou našimi krajany. A naši sudetomilové konečně uznají, že nám nejbližším národem jsou Slováci a hned poté i Srbové. Pokud jde o lužické Srby, pak sudeti budou moci napnout všechny síly aby lužičtí srbové, kteří jsou v Německu zřejmě omylem považováni za národnostní menšinu, byli uznáni za samostatný národ. Blíží se závěr dnešního monitoru a tak si dejme na jeho konec komentář Štěpána Chába, který se bude věnovat našemu milovanému ministerstvu pravdy, sídlícímu v kachlíkárně na Letné. Je tu výroční zpráva o extrémismu ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitra Víta Rakušana obohatilo svět svou každoroční zprávou o extrémismu. Zahrnul do zprávy prakticky každého, kdo nevolí vládu pěti stran a nemává praporky Evropské unie, co je den dlouhý. Mír je extremistický, pohled na realitu je extremistický, Brblání nad zdražováním energetickou imigrační krizi je extremistické. Asi je lepší psát, co extremistické není. Zpráva by byla mnohem kratší. Volání po mírových řešeních však ve skutečnosti znamenají ambici, aby se Česká republika vyvázala z transatlantického obraného společenství a přestala podporovat bránící se Ukrajinu. Píše ministerstvo vnitra. Dovolím si nesouhlasit. Jistě jsou ve společnosti lidé, kteří volají po vyvázání z mezinárodního uskupení, ale takových lidí bude hrstka. Ovšem ve zprávě ministerstva je takové spojení oslým můstkem hodným skutečných oslů, kteří jakákoliv slova o míru, jednání a zastavení krve pro lidí označují za extremistická. Mírové řešení bylo možné v prvním roce války, teď už je pasé. Teď už si velmoci prostě užívají jízdy z kopce, která nejde zastavit. Mírové řešení znamenalo jediné – používat diplomaci, učit se od Miroslava Polajcha, hledat cestu, kdy se nestřílí, nevraždí, neznásilňuje lidský duch. Naše vláda je nebezpečně proválečná, od počátku války kategoricky odmítá jednat o příměří. Ne o příměří ruském nebo ukrajinském, ale o příměří bez přívlastku. Jen s takovou, možná v očích naší vlády i ministerstva vnitra extremistickou touhou, by se nebořilo, ale budovalo. Protože to dává daleko větší smysl. Ale ne, nedává, mír je extremistický. A bez duší ministerští pámbu vás vidí. Dalším tématem zprávy byly protimuslimské nálady muslimové, imigranti jsou teroristé, páchají kriminalitu, zneužívají sociální dávky. Muslimové a imigranti nám vnucují svou víru, zvyklosti a tradice. Slabý západ je postupně islamizován. Západní elity muslimy a migranty záměrně upřednostňují. Jedině Rusko se dokáže bránit a ochránit tradiční křesťanské hodnoty. Popisuje kvazi ministerstvo, kvazi mediální scénu jak nazývá média druhého proudu, která popisují migrační krizi jako velký problém, ke kterému se evropští politici staví dle jejich pohledu velmi problematicky. Problémy s integrací migrantů v západních zemích odmítáme vidět. Nejsou, neexistují a když, tak jsou marginální, páchané s divočelými jedinci, takzvanými osamělými vlky, kterých má každá společnost na vývoz. Z pohledu kvazi ministerstva se v západních zemích nezhoršila bezpečnost, nestoupla kriminalita, neprobíhají války migrantských gengů ani problémy ve školách. Kvazi jako starozákonní bůh hledá jediného spravedlivého a když ho najde, skonstatuje, že žádný problém není. Migraci samotnou pak uvede do oblasti tabuizovaných témat, kdy se oni prostě ve slušné společnosti nemluví. Píší o tom kvazimédia, což je dostatečný důvod pro to, aby o tom člověk ani neuvažoval, nebo se z něj nestal kvaziobčan. Pokud by to nestačilo, naroubuje na to kvaziministerstvo i Ruskou federaci a tvrdí, že odpůrci prakticky neřízené migrace adorují Putina a Kreml. To už je dvojí jištění, aby se tématu migrace a jeho kritiky občan vyhnul, nebo se se zloupotáže. Fascinující demagogie. Kvazimediální scéna dokáže účelově využít i nenávistných sdělení namířených proti dalším skupinám. Podkopává systém liberální demokracie jako takový, vymezuje se proti vládě a ukotvení státu v rámci mezinárodního demokratického společenství. Často se objevuje narrativ o různých vlastizrácích kteří Česko údajně zaprodali v zahraničí, jsou zahraničními loutkami a podobně, píše ministerstvo. Jak vidno, kritizovat vládu není vhodné, neadorovat liberální demokracii, ale volat po demokracii bez přívazků není vhodné, mluvit o tom, že máme ve vztahu k Bruselu a Washingtonu velmi poslušnou vládu, která jde tamním elitám zcela na ruku, je nevhodné. Ač by taková kritika měla být pevnou součástí právě demokracie, ale nejspíš ne liberální demokracie, ale pro některé názory prostě není místo. Do myšlenkové mozaiky kvazimediální scény nezapadají například názory prezidenta Petra Pavla. V souvislosti s prezidentskou volbou tak proti němu byla generována řada dezinformací. A co když s názory pana rozvědčíka někdo nesouhlasí a myslí si, že je to jen naolejovaný paňáca, který to s republikou nemyslí dobře, může za to? Nebo už ne? Nebo jen trochu? Nebo vůbec? Jen ten přívlastek liberální. Liberální jen pro někoho. Jen pro některé skupiny obyvatel. Antisystémové hnutí představuje jakýsi tavící hrnec občanů nespokojených s různými společenskými, politickými či ekonomickými událostmi. Formálně používá vlasteneckou etiketu, nicméně reálně v sobě absorbuje spíše prvky vyhovující hybridním aktivitám kremelského režimu, píše ministerstvo. Vlastenec rovná se podporovatel Ruska. Fascinující dedukce obdivuhodný konstrukt. Kritika ekonomických i politických událostí rovná se podpora Ruska. Od října doplnil tematickou paletu těchto subjektů zahrnující zdražování, energetickou a migrační krizi, ruskou agresi proti Ukrajině či proti pandemická opatření ještě konflikt na Blízkém východě. Nepochybovat. O ničem. Pochyby mohou vést Zprávu o extremismu z pera ministerstva vnitra jde vzít sekci po sekci a odhalovat, že silový rezort nabývá na síle a začíná snad záměrně nebo z blbosti marginalizovat problémy, které naše společnost má a kritiky těchto problémů onálepkuje pojmy jako kvazimédia, vlastenci stranící Rusku, proruští kritici, liberální demokracie, antisystémové osobnosti. Jedná se o velmi nebezpečný krok, který může vést ke spoutávání společnosti do ustrašeného ticha. Bude moci mluvit, ale s hrozbou kriminalizace. Nestraním Rusku přesto cítím jistou formu vlastenectví. Nestraním Rusku přesto kritizuji bezhlavost neřízené migrace. Nestraním Rusku přesto kritizuji vládu a její kroky. Nestraním Rusku přesto jsem přesvědčen, že naši zemi teď řídí duché loutky, v jejich rukou nalezne naše země nepříliš pěknou budoucnost. Cítím se zprávou o extremismu označovaný jako kriminálník, cítím se systémem nynější vlády předsudečně nenáviděný. Ač nedělám naprosto nic kriminálního, jen brblám a ukazuji, že pro brblání je důvodu dost a dost. Ale možná spadám do té pěkné ministerstvem definované skupiny frustrátů středního a vyššího věku, kteří se cítí systémem nepřijatí a tedy odcizení. V antisystémovém hnutí i extremistických a xenofobních subjektech se převážně koncentrují osoby středního či vyššího věku, které cítí existenční obavy a zažívají pocit odcizení. Uplatňuje ageismus, tedy předsudečnou nenávist k obyvatelům starších 40 let, ministerstvo ve své zprávě. Fascinující. Něco jako když pražáci jedou točit film o české vesnici. Karikatury a až bolestně hloupý humor, který nereflektuje realitu, ale ukazuje mylné představy filmového štábu o tom, jaké to na vesnicích žijí deviantní osoby. No nežijí. Takové karikatury člověka žijí jen v představách filmařů nebo údelníků z ministerstva. Milé ministerstvo, jsi dokonalou ukázkou vyprázněnosti pojmu demokracie. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.